Vážení přátelé, putování po pobřeží Polska. Teď je právě bude, bo začíná být ukončeno cestou na ostrov Hel. Cestou za nádherou. Prostě Hel. Takže se dívejte. Postupně budete mít zmapovanou celou trasu. A budeme chvilku poslouchat Mořesovi na to. Cesta na ostrov Hel. Neboli plutí lodí na ostrov Hel. Thank you.